Tak za 20 minut, už před 20 minut to bylo. Přemýšlel až do batěhu na moje medvídky. No ale já jsem si svoji odstřelil potvoru, aby nedostal super životy. Nemohli vidět. Má. Výroky nežejí na ovládání ohniny. Jsem unavená. Já taky. Není možný. Já jsem spala 2,5 hodiny na dnešek. Co na zítřek budeš spát víc? No, s tím to si nemyslím. Blbě, bolí mě noha. No, dobrý, ale mohlo by to být kratší. No, jde to. Ne. Sice jsou trošku daleko, takže nevidíme, ale nevadí. To David? Jo. Co sračka? Dobrý. Přešla? Přešla. Co máš? Mu to tam zaschlo a už to nejde ven. Jde to. Jsi vzala dobrýho. Rohlík ze šumkou a ze sýrem. Unavený. Dobře, šla bych běhat. Kam ještě jdem? U té kešky. Ještě asi 200 metrů. 200 metrů. Tak to je dobrý. To je na boj. Čeho? 12 kilometrů. Chtělo by to už ten kemp, no. Já jsem rovněž. Tak jsem vás došel a přitom nepošel. Chtěla mi co pověz. Chtěla se na pošlání druh. Až mi řekneš, tak se stane. Kam jdou, co to skoupím? Tak už jsem tam, se to vyměnil pojistavit. Já! Ne, já jdeš někde dvakrát. Jak se ti to jeví, Kubo? Sorry, no a co, Tomáš jedno.